Adame, hezké dopoledne. Hezký den. A dovolte mi, abych vám poblahopřál k tomu, že jste mladým ekonomem roku, že jste vyhrál tuhle prestižní soutěž České společnosti ekonomické s dost speciální prací. A já bych chtěl, abyste těm, kteří se na nás teď dívají, vysvětlil, co jste vlastně zkoumal a co jste objevil. Určitě moje práce se zabývá modelováním úrokových měr a já v té práci ukazuju, že ty modely, které fungovaly před krizí, už nyní úplně nefungují a ukazuju, že ten důvod je změna šoku, změna toho, co ty úrokové míry řídí nebo ovlivňuje. To znamená, před krizí to byly hlavně makroekonomické faktory, po krizi to jsou hodně finanční faktory. Já používám takový příklad, který rád používám, je Brexit nebo situace po Brexitu a americké výnosové míry, protože v červenci, americká ekonomika takon rostla, to znamená, ty úrokové míry by správně měly růst z toho makroekonomického pohledu. Nicméně kvůli Brexitu, kvůli té panice, která následovala, tak hodně investorů šlo právě do amerických dluhopisů, protože to je bezpečný přístav pro ně. To znamená, v červenci 2016 vlastně americké výnosy klesly na rekordní minima po desítkách let. A bylo to ne kvůli makroekonomickým faktorům, ale kvůli finančním. Znamená, to je to, co vlastně je takové nové, to, co předtím nebylo tak zásadní. A já to v tom mým článku, já to testuju tím, že ukazuju předpovědní schopnosti těch modelů a ukazuju, že ty schopnosti se jako snížily v těch původních modelů. Vaše práce totiž vůbec není bezútěšná, tak jak by to mohlo vyznít. Vy naopak navrhujete cestu, jak modelovat dál v budoucnu a používáte k tomu svému odhadování zahraniční data, což mě trošku překvapilo, protože jsem si říkal, že vy jako jeden z pracovníků v odboru finanční stability určitě budete chtít aplikovat tady tyhle poznatky na česká data, tak logická otázka je, jestli by se ten váš přístup, který zkoumá stínové sazby, jestli by se dal použít i v České republice, v českých reáliích a na českých datech. Tak ten důvod, proč používáme zahraniční data, je, že na těch to je snazší. Oni ty dluhopisy, které vlastně implikují ty výnosy, tak jsou mnohem víc likvidní, znamená, nehrozí tam nějaké období, kdyby ten trh byl méně likvidní, to znamená ty data jsou lepší, jsou kvalitnější. Znamená, ty zahraniční data, ty americké, jsou první krok a teď, když jsem na tom nějak otestoval, nějak jsem vyvinul nějaké modely, tak jsem schopný to použít i na těch českých datech. My to vlastně budeme dělat, tak v květnu nebo v červnu vyjde ve zprávě o finanční stabilitě článek, kde budeme ukazovat právě model úrokového rizika a ten model bude na českých datech, bude pro český trh a budeme tam ukazovat i něco podobného, co mám v tom výzkumu. Nicméně schopností modelů predikovat po roce 2008 nebo nepredikovat, té se věnuje spousta vědců v komunitě. V čem je ten váš příspěvek úplně unikátní? A navazujete na práce někoho konkrétního? Rozvíjíte práce někoho konkrétního? Určitě, já navazuju na práce, nebo těch z prací, která zkoumala tu schopnost těch modelů předpovídat teď po krizi, bylo hodně. A většina těch prací usoudila, že to je kvůli tomu, že ty úrokové míry jsou nízké, moc se nepohybují, je tam ta nula, která to i technicky nějak omezuje. Já vlastně to odhaduju ne na těch pozorovaných sazbách, ale na stínových. A ukazuju, že ta předpovědní schopnost je snížená i pro ty stínové sazby, které tato omezení nemají. A můžete zase ve stručnosti vysvětlit ten koncept stínových sazeb, který nemusí být úplně srozumitelný těm, kteří se v té oblasti, ve které vy se pohybujete, nepohybují? Určitě. Ta stínová sazba, matematicky to je poměrně složitý koncept, nicméně interpretačně to je velmi jednoduché. Je to sazba, jaká by byla ve světě, kdyby neexistovala fyzická měna. Protože ty investoři do dluhopisů, nebo i my, kteří máme peníze na běžném účtu, ve chvíli, kdy by banky snížily z úrokové sazby do záporu, můžeme jít do banky a můžeme si ty peníze vybrat a ponechat si v hotovosti. My v centrálních bankách používáme ten koncept stínových sazeb právě proto, že jsme se v těch statutárních úrokových sazbách dostali na to takzvané nulové omezení. My tomu říkáme zero lower bound. Myslíte, teď je to na vás otázka jako na ekonoma s prestižním oceněním České společnosti ekonomické,
že tohle prostředí zůstane ve vyspělém světě dlouho, nebo je to jenom nějaká přechodná epizoda? Ano, dlouho je poměrně relativní pojem. Myslím si, že nějakou dobu to trvat může. Nicméně na druhou stranu věřím ve schopnost lidí přinášet nové inovace, jejich vynalézavost. A z toho pohledu věřím, že se stane něco, co se stalo vlastně v druhé polovině 20. století, kdy oblast IT a oblast vlastně té nové výpočetní technologie vedla ke vzniku úplně nového systému. A věřím, že i teďkon ty nízké sazby, které jsou spojeny s tím, že těch peněz je hodně na trhu, takže se objeví někdo, kdo vymyslí, nebo postupně ten systém se změní v to, že vznikne nějaký nový obor, nějaká nová industry a tam ty peníze budou moct být. A v tu chvíli ty úrokové sazby, věřím, zase budou to rozumných čísel. Nicméně pokud se tak stane, a já myslím, že řada lidí v komunitě centrálních bankéřů si dokonce přeje, aby se to stalo, a stalo se to relativně brzo, tak se znovu ten koncept stínových sazeb stane možná redundantní, nadbytečný a budeme se znovu pohybovat ve světě, kdy predikujeme těmi starými původními technikami. Může se něco takového stát? Určitě se to může stát. Nicméně z mého pohledu už ten fakt, že tady ty stínové sazby byly, povede k tomu, že budu muset používat ty moduly, protože ty moduly se specifikují na časových řadách, takže dokud to nebude dávná historie, tak bude muset i historicky s těmi stínovými sazbami nějak počítat v těch modelech. No, takže se zdá, že ten váš akademický příspěvek, to byla opravdu dobrá investice, řečeno ekonomicky. Tak a teď mi řekněte, jak velkou jste měl radost, když jste se to dozvěděl, že jste mladým ekonomem roku. To jsem měl velkou radost. Ani jsem to úplně nečekal původně, protože nebylo to, že bych tu soutěž cíloval, měl jsem nějaký výzkum, na který jsem měl dobré reference, dobré hodnocení, tak jsem to zkusil poslat do soutěže a vyšlo to. Jo, tak ten pokus vyšel výborně. Co budete s tou prací dělat teď, myslím, akademicky, protože určitě to nekončí tím, že jste napsal tady tenhle, jak říkají ekonomové, paper. Teď je potřeba s ním dál pracovat a je potřeba ho určitě publikovat. Tak kde se bude publikovat, jaké jsou vaše záměry? Teď budu zapracovat několik připomínek, které mám ještě v rámci poslání toho paperu do vlastně článku, co je na FSV UK. A až ten článek trošku zkrátím, trošku zhustím tu informaci, tak mám plánu poslat to do nějakého zahraničního časopisu, který už budu cílovat nějaký lepší časopis. A lepší impact nebo velký přesně impact, tak, který jde. Co na tu vaši práci a na ten váš výsledek říkal váš šéf naší finanční stability, profesor Freit? Tak byl rád i z toho pohledu, že nějakým způsobem podporuju ten výzkum i začínu byl, to znamená byl rád samozřejmě. Já myslím, že tady byla spousta lidí rádo v této instituci, protože i kolegové z bankovní rady zaznamenali, že jste měl tenhle skvělý akademický úspěch a myslím, že je to skvělá vizitka pro Českou národní banku, že zrovna pracovník České národní banky, mladý pracovník České národní banky, který je tady zhruba rok, získal tohle unikátní akademické ocenění. Takže za to určitě díky vám a za to, že propagujete dobré jméno nás jako instituce. Ale přece jenom vás ještě nepustím a pár otázek bych vám položil, které jdou možná nad rámec té vaší práce. Já bych řekl znovu, ne práce bezútěšné, ale naopak práce, která dává naději v predikování jistých fenoménů, které jsou důležité pro finanční stabilitu a i měnovou politiku. Úplně obecná otázka zní, máte řadu kamarádů, vrstevníků, co říkají na to, že pracujete v centrální bance v těchto časech? Tak většinou ta reakce na to, že pracuji v centrální bance, je pozitivní, většinou mi gratulují, nebo jsou rádi, že pracuji v takové kvalitní instituci. Ta diskuze ohledně mojí práce je, řekněme, taková spíš odborná ve smyslu, že je zajímá, co tady dělám, že třeba teď, jak se nastavovaly ty limity LTV, tak spousty z nich se to nějakým způsobem dotklo. Takže nějakým způsobem to diskutujeme, nicméně není to ani pozitivní, že by mě chválili, ani negativní, že by
to pro ně bylo negativní, spíš je fakt zajímá, co dělám. A vy obhajujete ta rozhodnutí centrální banky určitě velmi kompetentně. Samozřejmě se snažím postavit ty argumenty, které my víme, tak se je snažím nějak předat, aby si uvědomovali, že vlastně to je něco cennutné. Já se ptám proto, protože centrální banky zejména po roce 2008 se dostaly do centra dění ne vždycky v pozitivním světle, když to řeknu velmi mírně. Řada lidí začala přemýšlet o tom, co to vlastně centrální bankovnictví je a co to tam ti pánové a dámy dělají, tak proto se chci zeptat, jestli vy sám cítíte, že třeba diskuze mezi vašimi vrstevníky o tom, co je centrální banka, co je centrální bankovnictví, jak funguje peněžní systém, jestli jsou třeba vzrušenější, intenzivnější než bývali. Já to nemůžu úplně porovnat, protože v té centrální bance nejsem tak dlouho. Už jsem se dostal práci v tu dobu, kdy už to bylo to téma. Nicméně předpokládám, nebo myslím si, že obecně to povědomí veřejnosti se zvýšilo a ta diskuze probíhá. Fajn. Adame, já bych vám chtěl za celou Českou národní banku pogratulovat. A chtěl bych vám poděkovat za to, že jste věnoval tolik úsilí do sepsání takovéto úžasné práce, která přesvědčila porotu v české společnosti ekonomické o tom, že jste skutečně mladým ekonomem roku. Díky za šíření dobrého jména České národní banky a doufám, že se vám tady bude dál líbit a že budete mít pocit, že to, o čem bádáte, můžete taky použít v praxi a že to má nějaký vliv na to, jak Česká národní banka v téhle oblasti funguje, jak postupuje, jak řídí finanční stabilitu. Ještě jednou velká gratulace a poděkování. Děkuji.